Ahoj, jmenuji se Zdeněk Didek a jsem majitelem skupiny Alok a také franchisantem BNI pro Plzeňský kraj. Dlouhodobě věřím v sílu osobních doporučení a hledal jsem systém, který by mi umožnil jejich efektivní a udržitelný rozvoj. BNI mě oslovilo celosvětově ověřenou metodikou, jasně nastavenými principy a důrazem na vytváření skutečných obchodních příležitostí, ale hlavně svojí funkčností. Rozhodnutí přinést BNI do Plzně bylo pro mě přirozeným krokem. Dnes díky BNI podporuji podnikatele v rozvoji jejich vztahů, budování důvěryhodných partnerství a získávání nových obchodních příležitostí. Franšízový model BNI vnímám jako jedinečnou příležitost právě díky prověřenému globálnímu systému, potenciálu dalšího růstu a stabilního obchodního modelu. Největší hodnotu však pro mě představuje kultura založená na důvěře, spolupráci a vzájemné podpoře mezi podnikateli. Takže pokud vás motivuje propojovat lidi, rozvíjet podnikatelské vztahy a budovat projekt s pozitivním dopadem na komunitu, doporučuji určitě BNI poznat blíže. Pro mě osobně tato cesta nepředstavuje pouze investici do franšízy, ale především příležitost aktivně přispívat k vytváření kvalitnějšího podnikatelského prostředí v mém okolí a současně rozvíjet vlastní podnikání. A to už stojí za to se přijít podívat, nemyslíte?